Krušovicích jsme uvařili pořádnou českou 12 a 10 a vyzýváme zkušené české pivaře, ať rozhodnou. Na straně jedné mistři sládci Václav Kloup, Tomáš Kosmák a jejich tým. Na straně druhé ostřílení čeští pivaři, kteří nic neprominou. 30 dní, 300 míst, 300 tisíc pořádných krušovických desítek a 12. Tak uvidíme, jestli ty Krušovice chutnají jako ten kjat. Již brzy i ve vašem městě.